krásné dobré jítro přeji vaše urozenosti. Jak pak jste se dneska vyspala? Neptej se tak hloupě. Jak jsem se asi mohla vyspat v posteli, která se mi nelíbí už 18 let? Ale vy si nedáte říct. A v jednom kuse mě budete přiklínat peřinami zusího peří, které jsou těžké a škrábou jako kočičí drápky. Ale to snad ne. Vaše peřina je z nejjemnějšího prachového peří a povlaky jsou z čínského hedvábí. Ty mě budeš poučovat? Já nejlíp vím, z čeho jsou moje peřiny. Postaráš se o to, abych už konečně dostala peřiny z labutího peří. Protože labuť je královský pták a já jsem královská dcera. Husa a princezna, což ti jistě ušlo, nejdou dohromady. Jak si přejete vaše urozenosti? Prosím. Zase tenhle župan. Kolikrát jsem ti říkala, že župan, který já si obléknu, musí mít barvu zapadajícího měsíce. Ale pozor, nesmí být ani stříbrný, ani bílý. Něco mezi tím. Postaráš se o to, aby někdo večer vylezl na oblohu a nazbíral tam tu barvu přímo z měsíce? Jinak tě dám schodit z padacího mostu. To víš, že jo? Už se celá třesu. Tak teď se snad konečně můžeme dát do snídaně. Tohle je nějaká snídaně pro můj nejjemnější a nejurozenější žaludek? Ale co pak se ti na ní nelíbí, holčičko? Au. A stůl? Kolikrát jsem vám říkala, že stůl, u kterého já mám jíst, musí být měkký jak mořské vlny. A po těch mořských vlnách musí plout ta nejjemnější sousta, která budou vblouvat rovnou do mých nejjemnějších úst. Nemohou to ovšem být taková odporná a obyčejná sousta, která tu opět vidím. A to je všechno tím, že nám vaří ten tlustý hloupý kuchař, kterého jste už dávno měli vyhodit. No počkej, počkej, tak zas tak tlustý a odporný a hloupý není. Jen ho zavolejte, já se to s ním vyřídím. No, tak. Zazvoní. Zavolejte kuchaře. Kuchař! Ne, ale máš pravdu, holčičko. Nedá se to vůbec jíst. No, dalo by se to jíst. Kdyby to bylo trošku lepší, tak by se to... Nedá se to jíst. Něco je prý v nepořádku, vaše výsosti. Něco? Všechno! Tohle je nějaká snídaně pro princeznu? A kde jsou preclíky, na které jsem ti dala včera recept? Výborný recept, vaše jasnosti, takový zvláštní. Jenže obsahuje tolik neobvyklých a nedosažitelných ingrediencí, že jsme pro ně museli poslat až do Kardamonie. Tak s tímhle na mě nechoď. Kdybys nebyl líný, mohl jsi ty ingredience vypěstovat klidně v naší královské zahradě. Ovšem musel bys je zasadit hodně hluboko do země. A vy měli spodní vodu. Račte se spolehnout, vaše jasnosti. Od zítřka je budu třikrát denně skrápět. A kde pak mám telecí vajíčka ve skle? Omlouvám se, vaše jasnosti, ale telata nám poslední dobou málo nesou. Totiž musíme se podívat, jestli nám nezanáší náhodou do koňské stáje. Kdybyste jim sypali pořádně zrní, nic takového by ani nenapadlo. Taky byste měli dávat každému teleti tak jednu nebo dvě pampelišky denně. Jestli pak víš proč? Snad aby měli vajíčka hodně žluté žloutky. Ne. Aby se jim chlívě líbilo a neutíkali nám ke koním. No to je ale výborný nápad. Znamenitý nápad. No tak teď si s tím poraď. Ráda bych věděla, co byste dělali, kdybyste mě neměli. To je příšerná představa. Jestli pak už jste mě poslechli a vyhlásili jste válku tomu sousednímu králi.
Byl to ten severně nebo jižně sousední král? A víš, že co, Ruško, teď už sám nevím, zda ten jižní nebo severní. Ale ani jeden z těch králů nám přece nic zlého neudělali, nebo... No to je právě ta drzost od nich, viď? Maminko, ty máš ale dlouhé vedení. Co pak nevíš, že jedině v bitvě může náš tatínek dokázat, zač stojí jako vladař? Ale na nějaké válčení je náš tatínek už přece jenom trochu v létech. No právě. Nemáte si co vyčítat. A kolikrát jsem ti říkala, že když už je ti tolik let, nemáš nosit růžovou barvu. Ten nemožný účes. On mi nesluší. No sluší ti báječně, nemožný, ale sluší ti skvěle. Proč by jí měl slušet? No to je vlastně pravda, proč bys jí měl slušet, já? Řeknu vám, já mám ale těžký úděl. Možná kdybych byla tak prostá jako vy, tak by mi to ani nevadilo. Ale při mém vzdělání... Někdy se mi zdál, že jsem se vám dvěma nemohla ani narodit. Není to štěstí mít tak chytrou a krásnou dceru? Zázrak. To je zázrak. Bravo! Nemyslete si, že jsem zvědavá na vaše plácání. Pochybuji, že vůbec dokážete ocenit mou hru. Tak, a teď si můžeme povídat. Jestli pak víte, proč někdy prší a někdy sněží. Nádherná otázka. Řekl bych, že to souvisí s přírodními zákony. S přírodními zákony to samozřejmě nic společného nemá. Prší, když je jaro, a taky někdy podzim. A sněží, když je zima. To jste nevěděli, vidíte? Tak teď to víte. Doufám, že se vám to nevykouří z hlavy. Ale ježiši, ta vaše princezna je opravdu rozkošná. A ke všemu tak nadaná. To z ní asi máte velkou radost. Obrovskou radost, to je milé. Je tak nadaná a tak chytrá. Ano. Až z toho máme někdy starosti. Starost? Ona je nadaná, ona je vzdělaná. Ano. Leč žel není provdaná. To není. Tak mi už konečně najděte nějakého ženicha, abych mohla pryč z tohoto domu, kde je taková nuda, že se tu nedá ani vydržet. Ale pozor, žádného moulu si nevezmu. Nejdřív si sama vyzkouším, jestli je hoden, abych se za něj provdala. Co to? Ale, no, to není lehké. Porodit takovou výjimečnou princeznu. No já vám to nezávidím. Tak. Teď pazar, pazar. Na mě. Schválně. Jestli víte, pokolikáté sem už valíte tenhle stupínek? No. Já bych řekl, že po páté. Co? Chyba, po sedmé. Podívejme, tak on si troufá žádat o mou vznešenou ruku? Tak to si tě tedy vyzkoušíme.
Kde žijí dromedáři? Violi, prosím, dromedáři, prosím, žijí na poušti, drahá princezno. Chyba. Dromedáři vyhynuli v pravěku. Ne, promiňte, že si troufám odporovat, ovšem dromedáři neboli velbloudi nevyhynuli v pravěku, za to dám krk. Tak ho dáš. Dejte mu zakroutit krkem. Rozkaz. Dejte pokoj. Někdo vás uslyší a máme všichni vyhazov. A služba tu přece není špatná. Král je hodný a královna také. Tak hodní, že jim princezna přerostla přes hlavu. Pána, dneska přišli jenom dva. Velmi stateční mládenci. Když uvážíte, má drahá, kolik vznešených princů se tady dalo už zesněžit. Podívejme se. To je vás dneska tak málo? No. Tak začneme. Ty tam. Uvidíme, kdo se bude spát naposled. Tak mi řekni, jakou mám dneska náladu. Podle toho, jak jsi svěží a líbezná, řekl bych, že růžovou. Ne, bledě modrou. Tak bledě modrou, jak bledě modré jsou moje šaty. Můžeš jít. Jsi stejně nevzdělaný a hloupý, jako všichni, kteří tu byli před tebou. Ty jsou přece růžové. Vidíte přece, že jsou modré, ne? Jsou modré. Proč máš ve svém znaku toho vrabce? Když jsi tak chytrá a vzdělaná, měla bys vědět, že to není vrabec, ale sova. A sova, jak je známo, je symbolem moudrosti a vzdělanosti. Nebuď drzý. Líbím se ti? Neslyšel jsi, na co jsem se tě ptala? Počkám si, než ti na takovou otázku odpovím. Nemám ve zvyku soudit lidi podle toho, jak vypadají. Tak mi řekni, kolikrát jsem si rozbila koleno, když jsem byla malá. Mohl bych ti odpovědět, že jsi koleno nikdy nerozbila, protože tě tvá chůva nenechala upadnout. Ale také bych ti mohl říct, že jsi pravé koleno rozbila dvakrát a levé třikrát. Ale ty bys řekla, že to bylo naopak jenom proto, abys měla pravdu. Na tak hloupé otázky jsem nepřišel odpovídat. Jsi chytrý. A hezký jsi taky. Ovšem tak chytrý a hezký jako já přece jenom nejsi. Dám ti ještě jednu příležitost. Tak mi řekni, kolik mám náhrdelníků, kolik šatů a jaké kramflíčky nosím nejraději. Slyšel jsem o tobě všelico, princezno. Ale myslel jsem si, že tě odmítnutí nápadníci pomlouvají. Teď vím, že měli pravdu, když o tobě říkali, že jsi ta nejhloupější a nejnafoukanější princezna na světě. Své šaty a náhrdelníky si spočítej sama. Dívka, kterou si já vyberu za ženu, se tobě nesmí podobat ani v nejmenším. Lituji, že jsem k vám vážil cestu. Co to dopadlo? No tohle. Taková drzost. Hned toho prince chyťte a potrestejte. Nebo ne. Potrestám si ho sama. Musí se tady kleknout a prosit mě za odpuštění. Už je jenom půlka. Ach, to je trápení. Tiše, ať ji neprobudíte. Dokud spí, je aspoň klid. Tak co? Už ho máte? No my pátráme.
My důkladně neustále od rána do večera pátráme, ale dopátrat se nemůžeme. Poslové, kteří se vrátili včera o půlnoci, opět vyjeli na pátrání. Tohle říkáte pořád. Poslyšte, už toho mám dost. Už mě to vaše pátrání dávno přestalo bavit. Ale holčičko. Tak když to nejde od někud nikam, no. Chci se naučit čarovat. Až budu umět čarovat, lehce toho prince se znakem Sovy najdu. Dobře, a co s ním uděláš? Proměním ho v mravence. A prosím tě, rozmyslela jsi si to dobře? A k čemu ti bude mravenec, holčičko? Samozřejmě, že ho pak zašlápnu. Nebylo by lepší uspořádat nové námluvy? No, ne. Když se nenaučím čarovat, radši vám umřu. A jděte pryč! Prosím vás, proč se neobrátíte na čarodějnici Okulárovou? Čarovat umí skvěle. A něco tu vaši princeznu může naučit. Jenom jestli by ji uměla naučit, jak začarovat prince se znamením Sovy v mravence. Prosím, v mravence. Povolte, to musí být pro každou čarodějku maličkost. Ano. A pro čarodějnici Okulárovou teprve. Ovšem, jestli princeznu vůbec vezme do učení. No dovolte, to si snad přece vůbec ani nemůže dovolit odmítnout královskou dceru. No, k tomu. Já ji nabídnu 300 dukátů. No to by byla právě největší chyba. Proč? Cenu si musí určit ona. Ona sama. Ta je ale mazaná. Ne, že by mne to nějak zvlášť, tedy, jak si každý grica, to já mě nezajímalo. Mě zajímalo, jak si teoreticky, kolik myslíte, že ona si za to může říct? Králi moc. Ale to no, já nemusím, nevím, to já nevím. A možná, že ani nebude chtít peníze. To by bylo báječné. Myslíte, že by nám dokonce mohla půjčit? Nevím. Zadarmo to je ovšem znamenitá možnost. V tom případě budeme velkorysí a zkusíme to zpravo. Ano? Sedni si, holčičko, už tě musí bolet nožičky. Nic mě nebolí. Udělám ještě 10 kroků. Jestli do té doby čarodějnice Okulárová nepřijde, dáte je za mříže. Raz, dva, tři. To bych rád věděl, jak dáme za mříže někoho, kdo nepřijde. Slouchejte, už mám těch vašich výmluv až na hlavu. Kdo si vlastně myslíte, že jsem? Já nebudu na tu bábu čekat do nekonečna. Slouchejte, že vy jste ji vůbec nezavolali. Ale zavolali, jak pak by ne? Ano, ona sama slíbila, že se tady zastaví při první příležitosti. Jakmile bude mít cestu kolem. To může být včera, zítra, dneska, pozítří, kdykoliv. To jste celý vy takhle se nechat odbít. Ale já počítám jenom do 10. A pak, jak jsem řekla, nebo uvidíte. 4, 5, 6. Právě přijela slovutná čarodějnice Okulárová. No konečně, tak ať si pospíší. Doufám, že se nezlobíte, že jsem vás nechala trošičku čekat. Ale ne, hlavně, že jste tu slovutná kouzelnice. Vypadáte výborně. Děkuji. Srdečně vás zdravím. Prosím. Dáte si kávu? Nebo čaj se smetanou? Maminko, když už se konečně ráčila dostavit, nezdržujte s nějakou svačinu. Ráda.
Ráda si s vámi vypiju šálek čaje. Máte to tu velmi pěkné. Vy sami vypadáte taky moc pěkně. Slyšela jsem, že prý máte velmi krásnou a velice chytrou princeznu. To máme, to máme. To je tahle ta? Ano, ano, to je naše dceruška. Tak, tak. A co jak si pro vás mohu udělat já? To je celkem naprostá maličkost, ale byli bychom vám velmi zavázáni a vděční. Jak jste se sama ráčila zmínit, máme velmi chytrou a velmi krásnou dceru. Já bych to upřesnil. My máme dokonce nejchytřejší a nejkrásnější princeznu na světě. Kromě toho je velice vzdělaná, ona se vyzná v přírodopise, v matematice, zeměpisu, v dějepise, že ano, ve všech naukách a ona touží po dalším a dalším vzdělání. Zkrátka, chceme, aby se naučila čaru. Ovšem jenom proto, aby si rozšířila vzdělání. Ano, aby mohla šířit dobro a pomáhat všude, kde je toho zapotřebí. Hele, kecmec Lívanec. Hele, Okulárová, ono je to úplně jiné. Já vám řeknu, jak to je. Ta holka má pivku na jednoho prince, ona by ho nejradši prostě proměnila na prince a zašlápla. No, to je pravda. A jenom proto chceme, no, aby se naučila čarovat. No. Aha, tak to by se ti líbilo, jo? Co je vám do toho? Jestli nám chcete dělat drahoty, najdeme si jinou čarodějnici. Ale no, já myslím, že to je zbytečné. Že se dohodneme, že? To mi spad kámen ze srdce. Věřím a osobně dohlednu na to, abyste měla ten nejvzdušnější a nejkrásnější pokoj. A taky, aby tam byl klid na učení. Máte ráda vysoko nebo nízko pod hlavou? Ale ne, prosím, to je zbytečné. To je naprosto zbytečné. Myslím, že bychom se nejdříve měli dohodnout na odměně. Už je to tady. No, prosím, tak... Tak si poručte. Ano. Já, jestliže vezmu vaši princeznu do učení, tak mi musíte slíbit, že mi dáte, co máte ve svém království, nejzbytečnějšího. Nejzbytečnějšího? Ano. V našem království? Ano. Ale tady je zbytečných věcí spousta, jen si račte vybrat, prosím. Ale pozor, pozor, zbytečné věci bývají někdy zcela bezcenné. Já bych nerad, abyste za svou námahu přišla zkrátka. Jen se nebojte, já už mám vybráno. Viděl jste to? Unesla nám naši princeznu. Holčička moje, jestli pak ještě jednou uvidím. To uvidíme. Jestli ještě někdy uvidíme, to uvidíme. Musíme doufat, že ji uvidíme. Ale teď nevím, co je horší. Jestli to, že nám princezna zmizela, anebo to, že byla v našem království nejzbytečnější. Víte, že já také nevím. Kde to jsem? Mně se tady nelíbí. Chci okamžitě pryč. Tak, no tak. Dej pozor, ať nerozbiješ zrcadlo. No, pořezala by ses. Ale to bys měla vědět, když jsi tak chytrá, jak říká tvůj tatínek. No, tak co? Neposadíme se. Promiň. Hned to bude.
posaď se. Takhle se mnou zacházet nebudete. Co pak nevíte, že jsem princezna? Ale to vím. A hodně nešikovná princezna. Tak zavolejte nějakou služku, ať mi pomůže. Ale jen klidně seď na zemi, když se ti to líbí, no, popovídáme si i tak. Co? Dostal jste od mého královského otce zaplaceno. No. Přihmouřím oči nad tím, že jste si vybrala mě jako nejzbytečnější věc v našem království. Ale mhouřím ty oči jen proto, protože se chci naučit čarovat. Tak sebou hoďte, ať už to umím. No prosím. Ovšem předpokládám, že nejchytřejší princezna na světě nepotřebuje přece, aby ji někdo vyučoval jako malé dítě. Tak, tady máš všechno, co potřebuješ. Tady. Ty si jistě už poradíš sama, viď? No, já se ti totiž musím omluvit. Přeju ti mnoho úspěchů při tvém studiu. Počkejte! Sama tu nebudu. Že tě to pořád baví, tetičko. Tak promiň, myslela jsem, že mě rád uvidíš. Zvlášť, když jsi mě požádal o jistou službu. Počkej, nechceš se na chvíli posadit? Je tady hezký vzduch. No jo, ale měli byste si sem dát slunečník. Ano. Člověk by tady mohl dostat úže. Ano, tak. Tak co? Co? No, je to ona. A tak, no, podle toho, jak je hloupá a nafoukaná, to nemůže být nikdo jiný. Tak teď aspoň vidíš, že jsem si nemohl nechat líbit její urážlivé chování. Tak to je velice zajímavé, protože ona si tvé chování taky nechce dát líbit. Co? No jistě. A má dokonce plán, jak se ti pomstí. Cože? Ona mě? Je. To já si to s ní klidně rozdám. To klidně můžeš. Ale budeš v jisté nevýhodě, hochu. Jak to? Já jsem totiž slíbila jejím královským rodičům, že ji naučím čarovat. Ale to by nebylo fér. Aby tě mohla proměnit v mravence a pak tě zašlápnout. Ne, tak rychle nauč čarovat mě. Tak to by nebylo fér. Kolikrát jsem nabízela tobě a sestrám, že vás naučím čarovat, no? Ale ne, to jste byli líní. A teď by se ti to najednou hodilo. Tak ty ne. Vážně chceš naučit čarovat, tetičko? No, tak. Nemohla jsem to přece těm královským starouškům odříct. Neboj se. Jestli bude na čarování tak levá jako tvoje maminka, tak jenom tak potrápím, no. A pošlu jí zpátky na královský zámek domů. Co? Princezna je tady. To jsem ti neřekla. Ne. A jistě. A kde? Je u mě. Zrcadlové síly.
To se s ní netrap, tetičko, a klidně jí přenech mě. Já už se postarám o to, aby byla za svou nafoukanost a omezenost náležitě potrestána. Ne, to nejde. Já jí musím dát možnost, aby se naučila alespoň trošičku čarovat. To ale... nejde. A nemáš ty svých starostí dost? No, přece jsi slíbil královně a sestrám, než odjížděli na prázdniny, že si konečně už najdeš budoucí královnu. Ano, ale tak. S tím já budu velice rychle hotov. No, tak já abych už šla. Ne, počkej ještě chvíli. Nechceš se ještě navečeřet? Teď? No. V poledne? Tak ne. Ach. Ne, tetičko, to snad není potřeba. Není. Já vím, i bez růžového lorňonu do tebe vidím jak do studánky. Ta nejchytřejší princezna na světě tě zajímá víc, než je zdrávo, víš? Jak to myslíš? No, sotva si zaslechl, že je na zámku, hned by si se za ní rozběhl, víš? Ano, ano, ale proč? Da. Abych ji potrestal. A to je. Já prostě nesnesu, když se někdo tak omezený a nafoukaný, jako je princezna. A ty sama se poznala, že taková je. Když se povyšuje nad ostatní, to se prostě nedá trpět. Tak... kdy mi princeznu pošleš? Kdy? No, já myslím, že si to ještě rozmyslím. Eniky, Beniky, C a B. Ať je tady snídaně. Ne! Chci kakao, kávu, kobliny a čaj s citrónem. Nebo ne. Šláčkové pyré. Eniky, Beniky, B. Až tohle povím tatínkovi a mamince, jak mě ta ukrutná čarodějnice trápila hlady. Chci domů. Slyšíte? Chci pryč. Vaše čarodějnická kniha mě ani trochu nezajímá. Abraka, dabra, čti a slyš, ať je tady myš. Fousky, drápky, očka, ať je země kočka. A vita. Já jsem myslela, že to najdu zašlápnutého mravence. A ty jsi zatím proměnila prince v krásnou kočičku. No jo. A kde pak jsi ty, nejchytřejší princezno na světě? No? Kde pak jsi? Tohle si vypijete. Tatínek vám nikdy neodpustí to, co tady se mnou děláte. Já? Všechno si zaviděla sama. Ty se vůbec, ale vůbec k čarování nehodíš. No, já tě asi vrátím na váš královský zámek. Ne. Chci, abys mi přičarovala princese znakem sovy. Ještě rád mi padne k nohám, aby se mi omluvil a požádal mě o ruku. Totiž zapomenout na něj nemůžu já. A moc bych si přála, aby se stal mým manželem. Pojď. Pojď, já ti něco ukážu. Pojď se na něco podívat. No,
Vidíš? Že princ si vybírá nevěstu, budoucí královnu. Tím spíš ho musím proměnit mravence. Když se neožení se mnou, nesmí se oženit vůbec. Ty už nikoho nepromění. Tvůj čas k čarování je už dávno, dávno vypršel. Holčičko, měla bys na prince zapomenout. Nikdy. Nikdy na něho nezapomenu. Kdybych se s ním mohla setkat, jistě bych všechny ty nafinděné princezny vyhnal ze svého zámku. Ale na to už je pozdě. No, ples právě skončil. No jo, a dvě z nejkrásnějších princezen si odnášejí slib, že budou na zámek pozvány znovu a jedna z nich se pak stane královnou a usedne na královský trůn. Já si myslím, že princ už teďka ví, která z nich to bude. Nenávidím ho! Totiž hrozně ho miluji. Ajajaj. A moc bych si přála, aby se stal mým manželem. Pomozte mi. Prosím vás. Pomozte mi, abych se dostala na zámek a mohla mu dokázat, že už nejsem tak hloupá a pyšná, jak si o mě myslí. No jo, no. To bys ovšem musela dokázat. Pak by to... A taky bys musela zapomenout na to, že jsi princezna. Já na to ráda zapomenu. Dobrá. Já to zkusím. Copak? Rozmyslela jsi to? Ne, to ne. No proto. Tak jdi. Milý hochu, právě jsem ti ji poslala. Můžeš jí klidně vytrestat. Ty jsi asi to děvče, které se uchází o službu na mém zámku. Pojď blíž, ať si tě prohlédnu. O jakou službu? Totiž jsem to já, jen jsem se chtěla zeptat, o jakou službu jde. Nemám zrovna čas ti všechno vysvětlovat, ale... Tak dobře, poslouchej. Propustil jsem svého knihovníka, byl starý a hloupý, tak co s ním, že? Nechal v knihovně takový nepořádek, že mě ani nebaví číst. Ale uvidíš sama, co je tam potřeba udělat. Začneš tím, že spočítáš všechny mé knihy. Do večera by si s tím měla být hotová. Co pak? Chtěla jsi něco říct? Ne. Než začnu pít svůj večerní čaj, chci vědět, kolik mám knih.
Ale přesně. Tak jdi. Knihovna je tamhle. Tyhle dveře vedou na terasu a do zahrady. Někdy tě tam zavedu. Až bude potřeba pohnojit záhon. Nezdá se ti, že už jsme se někde viděli? Netykej, nechodili jsme spolu do školy. Do společnosti, ve které se pohybuju já, by ses ty nikdy nedostala. A i kdyby, nikdy bych si tě nevšiml. Svou pozornost věnují jen krásným a urozeným princeznám. A propos, to mě připomíná, že dvě z nich jsem pozval na svou zásnubní hostinu. Uděláme ji asi tak za týden. Napíšeš 365 pozvánek. A ne, ať na někoho zapomeneš. A ještě něco. Navrhneš mě a mé nastávající, kam bychom mohli jet na svatební cestu. Nejraději cestuji po moři. A teď už doopravdy jdi. Nebo ne, počkej ještě. Dnes večer bych si rád přečet francouzské básně. Tak mi nějaké vyber. Co tady děláš? Kdo tě sem pustil? Hezky rychle ze zámku. A tudy! No. Na mě tímhle tónem! A nedotýkej se mě! Jsem princezna. A ode dneška budu spravovat vaši knihovnu. Princezna? Takový by se našlo, co by se chtěli vloudit do zámku a sem tam něco... Dej si pozor! Za tyhle řeči bych tě mohla poslat do vězení. No, počkej tady. Dojdu se zeptat jeho jasnosti, našeho prince, co s tebou. Ani hnout. Ani hnout. Tak co? Knihovna je tamhle. Po druhé nelži, že jsi princezna. Jsem rád, že jsi tak přesná a že jsem na tebe nemusel dlouho zvonit. Také se mi líbí, jak zlehýnka dokážeš zavřít dveře. Tak, co pak jsi mi přinesla? Přinesla jsem vám to, co jste si objednal. To je ono? Opravdu nádherné básně si vybrala. Vidím, že s tebou asi budu spokojen. Tak se posaď a některou z těch básní mi přečti. Le so ir večer le souvenir vzpomínka. Souvent často. Nádherná báseň, že? A tak krásná výslovnost. Kde pak ses tak hezky naučila francouzsky? Já mám výbornou paměť a talent na všecko. To je vidět.
Tak toho teď necháme a někdy si spolu popovídáme francouzsky. Nespa? Papa. Tak dost. To už by mohlo stačit, ne? Místo francouzských básní mi přineseš slovník. O francouzštině nemáš ani ponětí. Slabikuješ jako dítě v první třídě a ještě se tváříš, jako by bylo všechno v nejlepším pořádku. Buď to si tak hloupá nebo vychytralá. Ale já ti to dlouho trpět nebudu. Kolik knih je v mé knihovně? Je jich tam hodně. Chtěl jsem je mít spočítané přesně. Řekla bych, že 100. 100 a něco. Jestli ovšem počítáš stejně, jako čteš nebo mluvíš francouzsky, počítej s tím, že brzy dostaneš výpověď. A teď jdi. Na či ještě čekáš? Jen jsem se chtěla zeptat, kde budu spát a co budu jíst. Ani jednu svou povinnost si nesplnila a ještě máš takové otázky. Jsi opravdu velmi drzá. Ale poslouchej, kdyby jsi byla princezna, věděla bys, kde spí tví služebníci? Nebo kdy jedí? To bych samozřejmě nevěděla. Nikdy jsem se o takové hlouposti nestarala. No vidíš, tak se mě na ně neptej. Třicet sedm, 38, 39, 4. Co se to tady děje? Poslyš, přeskočilo ti? Počkej, řeknu jeho jasnosti, jak zachází s našimi vzácnými knihami. Nech si svoje rozumy a nikomu nic říkat nebudeš. Nejdřív mě tady necháte noc a den hladovět a teď mě přineseš tohle? Rozhodně to jíst nebudu. Není to žádné jídlo pro princeznu. Jak chceš. A dej už konečně pokoj s tou princeznou. Opaluju, no a trochu si vykládám karty. Fuj, tady ale vedro. No jo, nemáš tak utíkat. Potom si celá uřícená. Hledám prince, kde je? A copak? On si tě dal zavolat? Já nebudu čekat, až si mě dá zavolat. Nenechám se do nekonečna urážet. Nejdřív mě strčí do knihovny plné hloupých knih, abych mu je počítala. Nedá mi ani najíst. A i ten nejposlednější sluha se mnou mluví, jako kdybych byla nějaká děvečka. No tak pokud se dobře pamatuju, tak si to přece sama chtěla. Abys princi mohla dokázat, že nejsi tak hloupá a nafoukaná, jak on si o tobě myslí. No. Jenže to jsem nevěděla, že to bude tak těžké. Nikomu to neříkejte, ale nikdy v životě jsem nepočítala knihy. Tak nevím, jak na to. Taky mi poručil, abych napsala pozvánky na zásnubní hostinu. A ještě ke všemu chce, abych mu vymýšlela, kam má jet se svou nevěstou na svatební cestu. I kdybych to uměla, nechce se mi do toho. A vy jistě víte, proč. Jistě. Já to vím. Ale já jsem ti říkala hned na začátku, že se máš vrátit domů. Ale já domů nechci. A co tedy vlastně chceš? Chci říct princi, aby už konečně propustil toho sluhu, který se na mě vytahuje. A nechte ty karty. Bez toho je to vaše vina, že jsem tak nešťastná. Ano, myslím. Ale já vím, že jsem si všechno zavinila sama. Hrozně ráda bych udělala to, co mi princ poručil.
až na to, abych mu vymýšlela, kam má jet se svou nevěstou na svatební cestu. Moc bych si přála, abych uměla francouzsky. Uměla bych hezky číst a počítat, ale mě to nikdy nikdo nenaučil. Zdá se mi, že nejsem tak chytrá a vzdělaná, jak jsem si vždycky myslela. Vidíš, ale to bude mít princ velikou radost, až mu tohle všechno sama řekneš. Nic takového mu nikdy neřeknu. Ale promluvila bych si s ním docela ráda. Jestli ho uvidíte, pošlete ho za mnou do knihovny. Konečně mu povím, co si o něm myslím. A taky to, že nemám zapotřebí do nekonečna počítat jeho knihy a polikat jeho urážky. No co? Co? No co? Co si to ta královská holka vůbec dovoluje? No tak já bych řekla, že jste si v jádře velmi podobní. Cože? Jo. Vypadáš totiž stejně nafoukaně jako princezna. A při tvém vzdělání mě to, promiň, ale velmi, velmi překvapuje. No dovol. To je smůla. To je k vzteku, že jsi se musel zamilovat zrovna do téhle princezny. Já a zamilovaný? No jo. Ale ono v srdci se nedá poroučet, vy. Jak jsi na to, prosím tě, přišla? Já? No já ti nevím. Máš pravdu. Princezna se mi líbí. Moc bych si přál, aby se změnila. A já jí mohl požádat o ruku. Ale to jsi nemusela, tetičko. No tak, chlapče, kvůli sobě jsem to určitě nedělala. Vždyť já přece vím od začátku, jak to s tebou vypadá. Ale ty jsi spotřeboval něco ujasnit, ne? Tak mi prosím tě poraď, co mám dělat. Co? Víš co? Já radši poradím princezně. Jsme neměli v královské knihovně takový pořádek. Jak to děláš, prosím tě, že tě nikdy nevidím přiletět? A spočítané je už máš? Je tu celkem 10 řad. V každé řadě 40 knih, regálu je tu celkem 5, takže celkem 2000 knih. No vidíš, jak jsi to zvládla. Počítání mi celkem jde. Ale s pozvánkami si nevím rady. Myslela jsem, že mi poradíš a ty si klidně zmizíš. Ale fuj, to je mazanice. A co je tohle? No, jaké jí se píše ve slově uvítat, no. To právě nevím. Tak to se dneska musíme podívat trochu na pravopis. Podej mi tamhle tu knížku. Tuhle? Správně. Nalistuj si vybraná slova po V.
Po čem? Nalistuj všechna vybraná slova. Po V, po P, po M, po L, po B. Čechala je. Tak, tak. Tak ty bys měla umět všechna naspaměť. Slikat lisí, lítko, liže, pelinek, liš, slyšet, mlín, blízkat se, polikat. Slíbila jsi mi, že mi povíš, čemu je tahle velká koule. Plná zelené, modré a hnědé barvy. Je tohle možné, že nepoznáš ani obyčejný globus? Nikdy jsem to slovo neslyšela. Globus znamená italsky kulatý. A tahle koule, jak ty říkáš, je vlastně takový zmenšený model země. To snad víš, že je země kulatá. No, teď, když jsi mi to řekla, tak si to budu pamatovat. A ještě něco si zapiš za uši. Zelená barva na globuse označuje nížiny, hnědá hory a pohoří, modrá řeky, jezera a moře. To je krásně vymyšleno. Znamená to tedy, že kdybych teď vyšla do toho globusu, mohla bych vidět zblízka všechna ta moře, hory a nížiny. A samozřejmě taky mluvit s lidmi, kteří tam žijí. To si mě ale pobavila. Jak bys to asi chtěla udělat, když neumíš jedinou cizí řeč? Ostatně mluvíš nesmysly. Do globusu se ty nikdy dostat nemůžeš. Vsaď se, že můžu. Holka střeštěná, hned se vrať. Jak se jmenuje tohle moře? Ptám se tě, jak se jmenuje tohle moře? Je ne comprends pas. Qu'est-ce que tu veux? Viens, viens dans mon bateau. Tu es très belle. Je t'épouserai, petit. Ty? Ty? Zbláznila ses. Víš ty, o čem je řeč? Chce si tě vzít za ženu. Myslela jsem, že by se u tohohle moře mohl líbit princovi na svatební cestě. To se ti tedy povedlo. Vidíš, vidíš, co toho ještě neumíš. Klidně bys mu slíbila, že si ho vezmeš za muže. Ale ne, to jsem vážně nechtěla. Nechtěla? Hlavně, že se tak dobře dorozumíš, viď? Ale teď mi laskavě řekni, jak ses vůbec dokázala dostat do toho globusu. Naučila jsem se přece čarovat od slovutné čarodějnice okulárové. Musela bych být přece slepá, kdybych si nevšimla, jak vždycky zatne pěst, když chce zmizet. Je ti něco? Vem si brko, nadiktuju ti, co máš napsat na ty pozvánky na
princovu zásnubní hostinu. A koukej, abys tam neměla žádné hrubky. No vida, není to tak špatné. Ale některá z těch pozvánek přece jen není tak povedená. No co koukáš? Do rána je přepíšu. A pozbírej to. Nebo ne. Teď toho nech. Jak daleko jsi s mou svatební cestou? Nechte se překvapit. Myslím, že budete spokojen. No tak dobře. Teď mě napadá, že v mé knihovně musí být nejrůznější kuchařské knihy. Ano, máte jich tam půl tuctu. No vida, to jsem nevěděl. Připrav podle nich jídelní lístek na mou zásnubní hostinu. Hodně cizokrajních jídel a hodně chodů. Jestli je podle vás pro takovou příležitost nejdůležitější jídlo, dám si na jídelním lístku záležet. A co je podle tebe na zástupní hostině důležitější než vybraná tabule? Řekla bych, že princezně, kterou si vyvolíte za ženu, by mělo být docela jedno, co jí. Raději než do talíře. Bude se dívat do vašich očí. Něco na tom je. A možná máš pravdu. Přesto trvám na hostině, která bude neobvyklá a ještě dlouho se o ní bude vyprávět. Ostatně, jestli mě má princezna doopravdy ráda, poznám už dávno před svatební hostinou. Protože si ji náležitě vyzkouším. Při královských námluvách to totiž bývá zvykem. Ale o tom ty nemůžeš nic vědět. Může se tady stát, že tato zásnubní hostina, která je na spadnutí, nebude hostina poslední. Neradil bych ti, abys mi dávala takové otázky. Ptám se jen proto, jestli nemám pro jistotu připravit jídelní lístky dva. Udělej, co jsem ti poručil a o víc se nestarej. Rád bych věděl, co je tady k smíchu, tetičko. Ona je chytřejší, než jsem si myslela. Za to ty teď vypadáš, jako bys to uměl do pěti počítat. Nejradši bys jí padl do náruče, víš? Ty sama si říkala, že se na ní nemám povyšovat. A když vidím, jak se snaží a celé dny studuje, tak to musím nějak ocenit, ne? Ale stejně jsem jí přes polovinu pozvánek vrátil a až do rána je bude přepisovat. No, já myslím, že jí těžkou hlavu nedělají. Podívej, nechala je tady všechny válet. Ale ty jsi udělal velikou chybu. Když jsi jí naznačil, že budoucí královnu si musíš ještě vyzkoušet. Já umím si představit, co to zase s princeznou udělá. Ta mě tohle vyvedla parádně z míry. No, představ si, že ona odkoukala můj originální trik na mizení. No. Vážně? No. No, to je skvělé. Co na tom skvělého? Aby nám tak nechtěla zmizet. Ale to ne. O to nemám strach. Protože ona při své inteligenci už dávno ví, že jí máš rád. A že už tě nepotřebuje proměnit v mravence. Že by se tak změnila, tetičko? No. Změnila. Pro jistotu si zajdi do mé zrcadlové síně. Víš, jak je odtamtud rozhled? No. Ne, ten klíč si klidně nech. Nemám nejmenší chuť princeznu špehovat. No. Rozhodně ho nepoužiji.
Když nechceš, tak ne. Tak, co to děláš? Nech toho a pojď sem. Teď tě vyzkouším z evropských veletoků. Ale musím teď hlavně dobře vypadat. Starosti mi dělá, v čem půjdu na zásnubní hostinu. Na žádnou hostinu tě nikdo nepozval. Poslouchej, nepřeháníš to trochu? Je to trochu moc dlouhé. Nebo ne? Je to lepší. Jen když zakryju ty nemožné šaty. Až se tady stanu královnou a teď mám jistou vyhlídku, že už to nebude dlouho trvat, musí mi princ pořádně vynahradit, co všechno se musela kvůli němu vytrpět. No, možná, že ses tu mohla stát královnou. Ale teď jsi to zrovna pěkně zkazila. Uleď ty jedna sovo. Už tě k ničemu nepotřebuju. Přišel jsem ti říct, abys žádný jídelní lístek nedělala. Tak velkou poctu, abys ty rozhodla, co budou jíst moji hosté na zásnubní hostině, si nezasloužíš. A dej to tady do pořádku. Přišel jsem ti vrátit klíč. A vidíš. Málem jsem zapomněla, že ho máš. Já ho nepotřebuju, mohu si ho klidně nechat. Nevím, nač by mi byl. Už jsem viděl dost. Ale... Měla jsi pravdu, na nejchytřejší princeznu už ani nepomyslím. No vidíš, posaď se. Děkuji. A to ona zase na tebe myslí od rána do večera. A je to už úplně jiná princezna, no to jsi si toho jistě všiml, že? Mě už princezna nezajímá. No jistě, no. Když ne, tak ne. Ale určitě bude zajímat jiného prince, to jo. Co? Ona se bude vdávat? No to víš, že se jednou vdá. A nebude to tak špatně. Špatná žena. Ne, nebude. Poslušte. Děkuji, nechci. No, když nechceš, tak nechceš. No, tak já to vemu princezně. Je chudinka, celá hladová, věčně hladová. Hladová, co pak nikdo z mých sloužících neobsloužil? A jak? No. Zamčenými dveřmi? Já mám... Ale jen si ho nech. Co pak myslíš, že já ji nedokážu z knihovny dostat bez klíče? Já ji dneska, ano, dneska ji vrátím domů a bude. Ne, to ne, tati. Já bych si přál, aby obsluhovala na mé zásnubní hostině.
No zatnes. Ale no jistě. Samozřejmě, že za trest. Jak jinak? Já jí to velice ráda vyřídím. Na, vezmi si, musíš už mít hlad. Kdybych nevěděla, že jsi obyčejná sova, tak bych si mohla myslet, že jsi nějaká kouzelnice. Děkuju, ale na jídlo nemám vůbec chuť. Musím ještě zvládnout zeměpisnou polohu a rozlohu země, kam chci poslat prince na svatební cestu. Myslíš, že se jim bude líbit u Sargasového moře? Také jim napíšu, jací živočichové tam žijí, jaká jsou tam nejvyhlášenější jídla a... A taky to, že se nesmí koupat, když je rozbouřené moře. Aby se neutopili. Budeš tak hodná a předáš všechny tyhle stránky princi. A proč mu to nedáš sama? On už se mnou nechce mluvit. Od té doby, co... Však ty víš, od kdy. Se mě nezavolal ani jednou. Já vím, že to je za trest, že jsem byla tak nafoukaná a pyšná. Ale jsem docela ráda, že už prince neuvidím. A ještě radši jsem, že se nesetkám s jeho nevěstou. Ještě pořád by mi to mohlo srdce utrhnout. Tak to se ti asi nepodaří. Princ si totiž přeje, abys obsluhovala u zásnubní tabule. Je mi tě líto, ale budeš si muset ten kalich hořkosti vypít až do dna. Jestli si princ myslí, že mě tímhle úkolem poníží, tak se náramně mýlí. Ale tak, no, nepláč. No, nepláč, prosím tě. Hned po zásnubní hostině se vracím domů. To bych ráda věděla, jak. Copak si zapomněla, že moje učitelka je slovutná čarodějnice Okulárová? Jenom dvě princezny? Že je jich tak málo? No tak dobře, no. Začneme? Tak třeba ty. Uvidíme, kdo se bude smát naposledy. Pověz mi, jakou mám dnes náladu? Podle toho, jak vypadáš, řekla bych, že růžovou. Dnes mám náladu bílou. Stejně tak bílou, jak bílé jsou moje boty. Můžeš jít. Jsi nevzdělaná a nedůvtipná, že? No, prosím. A ty mi pověz,
Kolikrát jsem upadl, když jsem byl malý a na louce jsem lovil motýlky? Ani jednou. Správně. A jestli pak víš, co je důležitější? Jestli to, co si o sobě myslí člověk sám, nebo co o něm soudí ostatní? Pochopitelně to, co si o sobě myslíš ty sám. Já například vím, že jsem krásná, urozená, vzdělaná a bohatá. A jak se tak na tebe kouká, myslíš si o sobě totéž? Báječně se k sobě hodíme. Doufám, že jsem vyhrála a že je ruka v rukávě. Máš pravdu. Nikdy bych nečekala, že princ, který má ve svém znaku sovu, a ta je, jak známo, symbolem moudrosti, by se spokojil s takovou odpovědí. Rád bych tedy slyšel, jak bys na mou otázku odpověděla ty. Ještě nedávno bych odpověděla jako tahle princezna. Byla jsem stejně hloupá a pyšná. Ale dnes už vím, že moudrý člověk nepokládá sebe za střed světa, ale poslouchá, co o něm míní ostatní, a záleží mu na jejich úsudku. Tvá odpověď se mi líbila mnohem víc než odpověď princezny. Rád bych se tě zeptal, jestli by ses nechtěla stát mou ženou a budoucí královnou. Ano, chtěla bych. Ukáž, podržím ti tu mísu, abyste si mohli dát zásnubní hubičku. Ale ještě okamžik. Zavolám naši sestřičku, viď? No. Tak už můžete. Počkejte, děti. Ráda bych vám připila. Kdo pak by tušil, když jsme odjeli s děvčaty na prázdniny, že se můj syn konečně odhodlá k takovému kroku. Na můj vkus byl vždycky až moc vybíravý. Tak ať jste šťastné, děti. Moment! Ještě tu přece někdo chybí, ne? Co pak se to tady oslavuje? Maminko, tati, budu se vdávat. Ale no to máme radost, holčičku. To se vám tedy povedlo, drahá paní Okulárová. A nebylo to ani tak drahé. Vítám vás a pojďte prosím všichni ke stolu. Tak. Pokud se pamatuji, a já už taky něco pamatuji, ještě se nestalo, aby královská nevěsta přišla na vlastní zásnubní hostinu v zástěře. Nemohu říct, že by se mi to nelíbilo, i když je to poněkud zvláštní. Představ si, můj milý, že u Sargasového moře, tam, co se před 11 lety málem utopil, už není tak stálé počasí jako dřív. Třikrát nám pršelo od rána do večera. To si mi nemohl říct, že už jsem u Sargasového moře byl. Chtěla jsem tě tam poslat na svatební cestu. A řekněte mi, milá švagrová, jak jste mohla tak roztomile sehrát tu úlohu odmítnuté princezny? To by nám mohla říct tetička Okulárová. Tady je vaše bírko. Vypadlo vám z levého křídla, když jste mě zkoušela z trojčlenky. Nechte si je pro štěstí. Ale teď už je, myslím, nejvyšší čas, abyste si dali zásnubní polibe. Nuže, děti, do toho. Zlobíš se na mě? Jak se můžeš takhle ptát, když máš ve svém znaku sovu? A právě objímáš tu nejchytřejší princeznu na světě.